já jsem ráda za kulturní středisko v Desné, že se nám podařilo zrealizovat toto kulturní představení. Byl to komponovaný pořad Jan Hus, hlavní roli s Janem Potměšilem. Pořad jsme připravili ve spolupráci se starokatolickou církví. Myslím si, že se ten pořad povedl a bylo to pěkné završení celého desenského předjaří. Pokorně poslechnout koncil, dát se poučit. Ale prosím pro Boha, abyste mě nenáčili vést k věčnému zatracení, když bych musel odvolat ty články, které světkové proti mě udávají, a o nich Bůh je mi svědkem, není mi nic znám. Já bych vám chtěl poděkovat za představení tady v Desný, bylo to moc krásný. Řekněte mi, jaký je příběh zrození tohohle představení. Já vám moc děkuju za vaše slova, je to pro mě velkou ctí, že jsme tady mohli dnes vystoupit, mohli jsme hrát v krásném kostelíku tady v Desné a mám s toho velikou radost a pocit smyslu. Zrození tohoto představení vlastně se váže k tomu, že v letošním roce, v roce 2015, si připomínáme 600 let od této tragické události upálení mistra Jana Husa v Kostnici, po Kostnickém koncilu. A já sám si myslím, že byl mimořádný člověk a mimořádná osobnost. Jsem šťastný, že to představení vzniklo právě k tomu, abychom podpořili, připomněli si tuto osobnost a jeho učení, jeho ideu, jeho osobnostní sílu. A vlastně ta epopej jakoby toho zrození tohoto představení je, že kolega, úžasný houslista na barokní housle Václav Návrat společně s kolegou Přemkem Vackem, muzikantem a hráčem na arciloutnu a zpěvákem, ať už Františkem nebo jeho kolegou Oldřichem, tak jsme společně dali dohromady takovéhle představení, které vlastně přináší polemický pohled na to, jak obtížná ta situace byla tehdy, jak obtížné je i v historických souvislostech a různých pramenech se dopátrat tomu, pokud možno co nejobjektivnějšímu spatření velikosti osobnosti mistra Jana Husa, ale zároveň složitosti poměrů místních, složitých jak v českém státě, tak v tom evropském kontextu, v tom schizmatu tehdejší katolické církve a několika papežů nebo dvou papežů a třetího vzdoropapeže. To znamená, že jsme se pokusili z pozice lidí upřímně, kteří obdivují mistra Jana Husa, ale zároveň chtějí znát ty souvislosti co nejpřesněji nebo smést z nich jakýsi nános třeba tendenčních výkladů nebo zjištných a tendenčních ideologických jaksi nánosů se dopátrat, prohrabat k té pravdě, k tomu životu a zároveň k velikosti Husa a jeho učení, ale ke komplikovanosti tehdejší doby i těchto všech souvislostí. To znamená, že vlastně se dostat znovu i do současnosti, k nám samým, k našemu vnímání světa a také komplikovaného světa a v tom se pokusit najít podporu, ale i jaksi oporu a nacházet potom svoji vlastní cestu vnímání světa, vnímání Pána Boha, stvoření nad námi a všech těch souvislostí, které jsou pro nás jak lidské, tak přesahující, tak božské. Pane Ježíši Kriste, tuto strašnou a potupnou smrt zakázáme na tvého slova. Chci trpělivě a pokorně vytrpět. Doufám, že můžu mluvit i za ostatní zúčastněné, že to nebyl špatně využitý čas dnešní večer a že to byla taková dobrá dvouhodinovka dějepisu. Tak já hlavně děkuju, že bylo možné vůbec, aby to zde bylo. My bychom to jako farnost zrealizovat nedokázali, takže díky obci, díky Desné. Já jsem naprosto nadšen, tak jak to bylo namícháno, hudba dobová a výpovědi z toho procesu, vůbec jak to bylo podáno, nebylo to černobílé, bylo to vynikající, prostě jsem nadšen a
věřím, že podobné pořady ještě se podaří do tohohle chrámu na tomhle místě ještě dostat a setkáme se tady s nimi. Díky. A jenom se ještě zeptám, co jste říkal na našeho diváka Desenského. Byl jsem nadšený tím, jaký úžasní diváci přišli, protože jsem cítil tu energii vstřícnou, otevřenou, v tom smyslu, že jsme společně sdíleli celý večer a z toho mám největší radost. Viděl jsem oči, jako kdybych cítil i srdce všech diváků, kteří přišli a společně jsme sdíleli tento příběh, tento okamžik tady a teď, který je zároveň věčností. Děkuji za to.